zadavatele na ukončení programu. Všichni budete zpívat, my všichni ne, když to budou zpívat. To tak všichni. Ještě nám jenom chybí. Počkáme. Takže pojď taky. Vážení přátelé, já bych vám ještě ráda řekla, až dospíváme, rozloučíme se s vámi, tak následuje zábava a tanec. Tak jdem na to, Pepo. Jdem. Začínáme vysokým jalovcem a všichni se přidejte. Tebe jsou hajku,
poslední na tom loučení, můžeme být? Tak ještě jednou, než budou vždycky zprávy.